Takže tohle je Bohumil Sobotský, který byl zvolený nejlepším hráčem tohohle zápasu. Jak se vám hrálo? Tak hrálo se mi dneska dobře, byl to skvělý čas, v nedělu ve 4 odpoledne, přímo ideální. Takže co se týče času, určitě dobrý. Hrálo se mi taky dobře. A vzpomenete si na nějakou vaši nejlepší akci za tuhle hru? A to si vzpomenu, žádnou jsem neměl. Bohužel nepřišli obránci, tak jsem dneska musel být v obraně a podle toho ta hra taky vypadala. A co se v průběhu toho zápasu stalo, že jste ze začátku vyhrávali a potom jste začali prohrávat? Dobrá otázka. Co se stalo, nevím, no... To, že jsme vedli, jako byla asi otázka náhody. Měli jsme dvě šance, spadlo nám to tam, vedli jsme, bohužel jsme to neudrželi. Soupeř byl potom v druhé půli lepší a bruslivější a měl i trochu štěstí, no. Myslím si, že 2-3 góly to tam spadly, prostě dílem náhody. Všechno? Tak jo, za nás je to všechno, jestli ty ještě chceš dodat něco k zápasu, ne, poděkovat trenérovi nebo tak. Trenérovi se nevyjadřuj. Trenérovi bych poděkoval, ale dneska nepřišel, no, dneska byl asistenta, takže trenérovi, nevím, kde se dneska zdržel, pravděpodobně byl někde u maminky. Poslali ho balíkem. Na nedělním obědě. Tak jo, díky Viktor Németh, nejlepší hráč týmu Griffins z dnešního utkání. Tak co, Viktor, jak se ti dneska hrálo? Jakože na žádný extra výkon, ale to tam nějak padlo prostě. Měl jsem prostě šance, ty se proměnil, ale že bych nějak podal nějaký extra výkon, to se nic nedá. Minule jsem hrál třeba lépe, akorát to nebyly žádné body. Říká žádný extra výkon, na druhou stranu dneska si poprvé zabudoval, dokonce si dal hat-trick. Tak to vypadá, že si docela vyčníval v rámci toho týmu. Jo, ale říká, to byla spíš náhoda a prostě se tam nějak vyskytlo ty šance a žádný extra výkon se fakt nepodal. Takové, že jsem hodně zmatkoval, měl jsem hlavně nahoře, ale příště to by snad bylo lepší, ale podobně se mi to líbilo. Vy jste v úvodu toho zápasu prohrávali, potom jste vlastně otáčeli do skóre a nakonec jste soupeře zasypali takovou salvou střel, že už neměl jak reagovat, vyhráli jste nakonec, myslím, 6-2 to bylo. Čím byl ten začátek? Je to taková tradice u Griffinu, že ten začátek je špatný? No, musíme to nějak zlomit. Nevím, čím to je, nějak si zvykáme, nějak než si zvykáme na tu hru, jak to trvá. Potřebujeme si dát možná, nevím, nějaký aspoň 5-minutový trénink, nějaké nahrávky před tím rozbruslením, nebo během toho rozbruslení a nějak se zahřát, něco změnit. No. Pro tebe osobně to byl druhý zápas v Superlize. Jak se ti líbí zatím Superliga jako taková? Jo, je to skvělé. Rozhodčí... No? Je to všechno, co má k hokeju patřit a mně se tady líbí, že se tady bere, že se tady prostě ty týmy hecujou, že v rámci toho týmu fakt se motivujeme, snažíme se prostě hecnout a snažíme se prostě říct jeden druhému, co děláme špatně a postupně se to zlepšuje, to je skvělé. Tak jo, teďka si dal, vlastně v prvním zápase si bodově vyšel na prázdno, teďka si dal hat-trick, jak to bude pokračovat dál? No, budu chtít se trvat v tom, co jsem hrál dneska, samozřejmě budu dát každý den 4 body, ale aspoň bych chtěl nějak přispět. Aspoň bych chtěl nějak přispět, každý zápas, dát do toho všechno a pomoct týmu, takže od toho jsem tady. Tak jo, díky za rozhovor. Díky. Denis Kudera, nejlepší trenér týmu Griffins z dnešního utkání a Jiří Otoupalík, nejhorší trenér týmu Red Wheels z dnešního utkání. Tak, pánové, jak nám zhodnotíte dnešní zápas? Začneme u týmu, který dneska nakonec prohrál. Tak, zápas to byl strašně zvláštní vzhledem těm sestavám, které nastoupily dneska s obou dvou týmech. Nevěděl jsem vůbec, co od toho čekat. Každopádně ta první polovina zápasu byla s obou dvou stran taková, já nevím, taková nějaká. Mně tam chybělo vůbec v těch útočných třetinách obou týmu nějaký tlak, nějaká střelba. Na druhou stranu u Red Wheelu musím pochválit, že to první polovinu zápasu hráli dobře do obrany, takže pak se to celá hra v té obraně zbortila. Griffin začali víc do tlaku vystřílet
a to dělalo klukům strašný problémy, místo aby ty puky dávali jednoduše ven, tak si ještě přidržovali a Griffin jim to sebrali a vraceli se furt zpátky, bylo tam několik golů z dohrážek a několik golů tady z těch situací, kdy oni nevyhodili puk ze třetiny a přitom to měli na holi, ten puk se vrátil a potom zase nějaká druhá třetí šance a byl gól. Takže tam jsem se zbortil, zkoušel jsem to ještě nějak promíchat ty liney, ale už nic nějak nepomohlo, byla tam taková negativní nálada na té šatně, v té třídačce. Takže já si myslím, že Griffini pak jako tu druhou polovinu zápasu zvládli o dost líp a zaslouženě vyhráli. Denis, jak jsi to viděl ty? No, tak souhlasím s tím, že to byl takový hokej, nehokej, hlavně skrz ty sestavy a pro nás to nebylo vůbec dobře, začínalo to v podstatě jako všechny ty předchozí zápasy, co byly zatím v té sezóně a nám se nedařilo proměňovat šance, které jsme měli a zbytečně jsme měli moc ztrátu na kotouči, takže jsme museli velmi často ten kotouč získávat zpátky a potom jsme dokonce i zase prohrávali, takže já už jsem z toho byl takový nešťastný, že prostě fakt nám asi není souzeno si prostě zahrát nějak hokej tak, aby jsme třeba i vyhráli. Ale naštěstí potom, jak ten čas plynul, tak ten náš výkon šel nahoru, tak jak šel v podstatě ve všech těch předchozích zápasech, ale musím říct, že dneska se nám tam i pár puků šťastně odrazilo a to nám potom pomohlo k tomu, aby jsme i nějaký goly dali, když tam bylo zase pár tyček a takových už jako situací, kdy si člověk říká, že když už jsme prostě fakt sami před bránou, před prázdnou, nedáme to. Takže naštěstí to tam potom napadalo, kluci to tam začali prostě mlátit do té brány hlava nehlava a dařilo se nám držet se v útočným pásmu, kdy vlastně ještě krát Ťoupek, že nebyl super schopný to vyhodit, tak dneska beci to tam výborně zavřeli a to si myslím, že potom pro nás bylo a v podstatě rozhodující v tom, že jsme těch pokusů mohli mít více a bylo tam pár takových tlaků, třeba dvouminutovej, že dvě liny po sobě se chytly vepředu. Takže to nám určitě pak pomohlo i do těch gólů a samozřejmě nemůžu opomenout i vzadu Gambič, měl tam zase takový rozhodující zákrok, kde do prázdné brány zachránil, tam by došlo myslím nějak na 3-2 nebo na něco takového, takže určitě takový jeden z momentů a samozřejmě potom vzadu hat-trick Viktora Nameta, který se výborně zatím uvedl do Manchesteru a tak uvidím, doufám, že se bude dařit takový dál. Čovku, už tady bylo zmiňované vlastně o tobou dvou, vy jste měli hodně poslepované ty sestavy, obzvlášť v prvních lineách byly docela díry. Jak jsi spokojený s posilama? Tak za Red Willy, nevím, jak můžu říct s posilama, ale každopádně dneska hrál v první raně u Red Willu mladý Dočí, a který tam bude nastálo, a to byl vlastně jediný hráč do jedničky z Red Willu. Pak to bylo celý takový slepovaný, ze dvojek i ze trojek, protože jeden hráč Red Willu nedošel na zápas, protože si myslím, že se hraje v jiný čas. Takže jsme hráli na pět backů, takže Bob Seudský s Markem Moráčkem hráli na dvě obrany a Martin Kotov se musel posunout z třetí lani do první obrany. Jo, takže to bylo, ale říkám, nebylo to nějak extra markantní, protože Griffin taky nebyli v nějaké, měli skoro první lani celou z dvojky, až na Miri Zetíka, myslím, ne? Takže to je jako tam nějaký ten rozdíl nevidět v těch sestavách, asi naopak, že to bylo vyrovnaný. V těch sestavách tam akorát, jak říkal správně Denis, dneska rozhodla taková ta chuť dojít do brány, jít si za tím vítězstvím, prostě nějak ten zápas urvat pro sebe, protože Griffini to tam pak pálili na bránu, chodili tam do rážek, do všeho. A tím, že se to k ním odrazilo, tak to je tím, že se za tím šli. U Riveru mě to dneska chybělo, to bylo kroužení kolem brány a hledání nějakou přihrávku, super, a místo aby to mělo nahodil na bránu a zbylí dva to doráželi. Tak jo, Jirkovi děkujeme, ten bohužel se musí odporušet na další zápas. Denis, co ty, jaká byla tvoje spokojenost s posilama do první liny? Jak už bylo zmíněné, byly to spíš posily z druhé a třetí liny? No, tak já myslím, že jsme to měli naprosto rovnocenně nějak soupeř a bylo to prostě doplnění klukama z druhé, ze třetí liny úplně stejně v obou těch manšaftech, takže a tam to bylo stejný, ale já jsem rád, že kluci dokázali, a i když teda věděli, že ta druhá lajna, nebo prostě, že budou nastupovat třeba ve druhé lajně místo ve třetí, ale věděli, že ten soupeř to byli taky slabší, a tak se toho nezalekli, oťukali si to a prostě tím, jak ten čas plynul, tak byli lepší a lepší. A takže tady z toho jakoby úhlu pohledu myslím si, že není si na co stěžovat. Dneska to prostě přišlo na Bamančafty, že se to neslezlo, takže
takže to bylo fajn, tak výsledky. Tak jo, díky za rozhovor, jestli chceš ještě něco dodat. Asi není radši potřeba. Tak díky.